No time for goodbye, he said, as he faded away. Don't put your life in someone's hands, they're bound to... Ahoj, já jsem Heather Zinsko, začínající detektiv. Teďka vám ukážu případ, který jsem před několika týdny vyřešil. Toto je můj první případ, který se mi podařil úspěšně vyřešit. Halo, tady slečna přines domů. Chci nahlásit vraždu na Opuštělkově 18. Je, Bonnie, vrať se! Smradlavý ekologici. Já tady to bude výjímat líp. Dobrý den, mé jméno je Henderson Scott a jsem detektiv, který dostal za úkol vyřešit vraždu, která se stala na ulici Opuštíkova 18. Pokud byste měli jakékoliv důkazy, nebo byste se nacházeli na místě činu, okamžitě přijďte za mnou do mé kanceláře, která se nachází na ulici Brown Street číslo 8. Tak se tam půjdeme zapodívat. On existuje určitý svědek, ale už dlouho nebude. A tady toho děbře, tak se to vyšetřu. Toho připravím od tyhle věcičky. Tak co, jak se vede s případem? Dobře, sedně si. Jo, díky. Tak no. Co máš? No, není to nejhorší, ale ani nejlepší, protože... Tyhle slova od tebe znám. To znamená, že jsi úplně na začátku, že? Nejsem, akorát mě sebrali materiály. No to si děláš srandu. Materiály, co v nich bylo? No napsaný, kdo je svědek. Kdo je svědek? No. No. No svědek tam byl, ježišmale, Henderson, přemýšlej, byl tam napsaný svědek, tak co asi udělal? Pokusí se ho zabít, no, ale my bychom ho mohli použít jako návnadu a pak ho chytnout, když se bude snažit zabít svědka. Stále chytřejší, Henderson. Vybavíme svědka neprůstřelnou vestou, ať nezemře a chytneme toho blbýho vraha. Učíš se rychle. Dobře, díky. Tak jdem. Cože? Policie, ruce nad hlavu! Oh.